Časy. Čau. Dzn, dzn, vole. Hej, Nezvi ty čuráku. hej, starý dobrý časy a pak dzn, dzn a nějaký pes. Dement. Čo ta cesta, kámo? No, To je nejvíc. no, Nejvíc no na a hovno. tak, no, ty Ta vole, špína tady všude. ta špína. Jenom prdele, vole. Já. Hej, jdem Hudma. jdem zazvonit na moje starý časy. Jo, jestli zapíčuje ten pes, ne? Prý starý dobrý časy a tam nějaký pes se Ne, ale fakt, ty vole, a tady jsem to divně za... Hej čum, kámo, to je hustý. No, ten pes tam už čeká. Hej, tak jdem zazvoníme. Já na to sedu, Hej, vole. nebo ne, teď nemáme kam utíct. No až půjde zpátky. OK, zazvoníme a prý. Zazvoníme na moje starý dobrý časy. Je tady všude ty ptáci, ne? Co? Čum, ale on nějaký, ty vole, prý starý dobrý časy, ty vole, on tam vypadá, kurva. Jo, no. Ukaž Sorry. pak Jeter quick. Hej, zazvoníme. Hej, jo, Jeter. To naklikám zvonek a chcípnu jim ušiska. Já už taky umím Jetera. Já jsem se to od tebe naučil. Trrr. Jdeš piču. Jdeš piču. Zazvoníme na mé staré dobré časy. Jo, no. Jdeš piču, hlavo. Prej, zazvoníme, dzn, dzn. Fuj. Ty píčo, kámo, tak to jo, kurva. Dobrý mrak. Ty furt nahráváš, kurva. No. To nebyl. Hej čum, tady se vplížíme do té vodárny. Hej jo, ale ne, normálně půjdeme vedle toho plotu. A jo, Pojď sám, já jdu na to podlezu. okay. Já tam chci podlizet nějaký želvaný džus. Tady nemusíme tady, ale tam jo pak, no. Ale já jdu Uvidí dole. nás zas lidi a jsme v píči. Ne, uvidí nás kamery, vole, a čidla. Ale minule jsme tady taky byli. Debil. A my to třeba neměli zapojení, ale tam nikdo je, kurva. To je pes, jdem. Pojď tam, podlezem to tam, no. Tak dám. No, kurva. Ale já jdu dolem. Ty nejsou kamery. No půjde turma jenom. Jo, Jo, vlastně někdo uvidí ze zádu, dobrý. Hej, vy kurvy, zavolám na nás poliží. to víš. Víte, dobrý, že tady jestli nás jeden týpek aspoň uvidíte, zavolá fízly. Já vím, no. Hej, řeknu, ne, my jsme pryč. Tam budeme v bezpečí, tam budeme za kamerama. Hej, pozor, tady jsou kamery, já budu mít skopenou hlavu dolů, vole, já to sedu. Jo, no. Prcám na to. Nikdo tady nebude, akorát budeš podrželi, že něco chceš udělat, když budeš to. Jo, no. Co ty chceš? Možná tak na porno stránky, ty vole. Hej, první kamera, Bude. která ty nebude vidět. Jo, půjde na nás, jo, kurva. To je jedno. Tam je kočka. Tam je mňau. To nebyl. Sorry. No, nastavit, vole, napravo kamera. Čau kamerko, jak se máš? Natočíme si tě, jo, dáme tě na fízly. Hej, a to je dobrý signál. Tamhle to. Jo no. Hej lol, počkej, já si to vyto. Kum. Vedráku smrdu, to Že nemůže jo. být aspoň trochu zatažená. Tady je město čum. Hej, ale čum. Vole, čum, ty mraky do piči. Oh my god. To černý To jak je takové fajn, ale. černý jak zmrt. Jdem, kurva. Tady byly nějaký 2 svině, ne? Tady je další kamera, jen tak. Já to jaký čidlo. To je čidlo, prohouká. Hej, ta kamera je pryč, vidíš to? Hej lol, tady někdo sejmul kameru. Hej, tak to lol. Tudma, ne, tudma. Tohle to podlezem, jo, takže ještě to pauznu. Už ti někdy kurva nalezu. Tady je ten bázerant. Piča, už tím nelezu. Pavouky mám na sobě. Jestli záme Mount Everest. Dobrý kanál, hej, to někdo zandal zpátky, nebo my? My. OK. To bude sluncé? Do píči. Už to natáčím, nevadí. Prý, aspoň se má na co koukat. Hej, píče, to tady nebylo, ti říkám. Tak to je jiný pán. Hej, tak to kdo udělal? Hej, tak seš píča. Hej, to ještě byl, říkám, to ještě čas. Pojďte, tohle tady fakt nebylo, hej. Co když někdo potřebuje?
Hej, nevím to čerství, vole. Když je to čerstvý. Jo, vole, hodně. OK, na to nasyp to tam. To je nebyl. Ty dementi tady. Fuj, ty prase, já jsem celý v černým. Mě už já jsem bílej. Fantomas. A dobrý je, že tady jsou lidi, víš co? Tady nás prostě, podívej se do pár metrů a už nás vidějí. Co? Takže to řekne píčičům na to. Je nás vidí, kurva. Tady všude lidi. Kde? Tady, všude, oby. A jo. Oby. Ne. Nakupujte správně. Ne, oby. Oby, vše na jednom místě. To je, vole, Lidl. Lidl, každý týden něco nového. Ale Lidl, vše na jednom místě. To bylo ale dřív. Ale to je jedno, ale to patří to To je nebyl. do píči. Do píči. To je kokot. Do píči. To je teplý v tom. Hej, tak Hej, to fuj. vápno je úplně horký, Tak kámo. fuj. Hej, to vápno je úplně horký. Říkám ti blé.